už v 8. třídě prý Václav řekl své učitelce, a která mu řekla, nech dívku dívkou, člověče, uč se, takových dívek bude, a on jí na to prý odpověděl, ne, tuhle tu si jednou vezmi. Polož si mě na srdce jako pečeť. Jako pečeť na své rámě. Vždyť silná jako smrt je láska. Nothing here feels like home. Home is who you're with when you don't feel alone anymore. I am gonna love you till the stars go out. Shelter up above you till they all fall down. We ain't got life, we got love. We ain't got life. Stars go out, shelter up above.